Takže ahoj, ahoj. Vítám vás u dalšího videa. Víte, už mám puštěný Euro Truck Simulator 2. Takže máme nabídku zakázek, nákladů. Teď jsme v Rotterdamu a pojedeme do Štrasburku. Za 19 tisíc, tak si to pustíme. Tak jdem. Vzal s radostí tu klávesnici s myší a už pojedem. Tak. Svítíme, odbrzdíme, máme rychlost a jedem. Máme vysoko dvojní vozíky za 3 a jedem. Všichni věděli jsme nadměrný náklad. Thank you.
štoucpem, teď už jedeme jenom my.
počkejte chvilku, já si jenom napiju. Thank you.
Zarem do servisu a bude to pro dnešní díl vše.
Tak to pro dnešní díl vše, doufám, se vám video líbilo a těším se dalšího videa. Ahoj!